Chtěl jsi mě někdy, muž a žena, nejlepší přátelé u stolu. Ty pič. A to je jasný, kámo, ten kluk je určitě sešukat. Ten kluk je určitě zamilovaný, týpka to ví a dělá, že to neví. Ale líbí se jí, že jí chceš, jo. Každému se líbí, že ho někdo chce. Kromě mě teda, já to nenávidím. Je to show us. A to podíváme, no. A to je rychlý, kámo, 8,5 minut. Tak jedeme, ukáž, tam bude. Mně bylo strašně líto. Já jsem to ještě neviděl, kámo, nespoilerujte. Tak jedeme, kámo, jedeme. Jsou to nejlepší přátelé, ok, muž a žena. Otázka je, jestli ten kluk jí chce, nebo ta holka chce. Na 3, 2, 1, ukažte na toho, u kterého je větší šance, že se do toho druhého zamiluje. 3, 2, 1. No nic. Show up. Uháže, to jsem to viděl. Uj, ty ahoj, tak tohle je Mája. Ty je 22 let. Mája. Já jsem Marek, mě je 21. Náš vztah je takový, že jsme nejlepší kamarádi. Ahoj, já jsem Kristýna, jsme teda tady s Pájou nejlepší kamarádi. Kamo, on tam počí Beethovena? Nějaký pátek, ne, Beethovena, to já znám. Časně je kamaráda, byl trochu jako mazlo. Víš to, sorry, nepič. A vzal pomeranč, že se stáli na schodech a on ho chtěl hodit po mně, protože byl naštvaný. A Fredal ten pomeranč a hodil ho a nejsem žádný jako super hrdina, ale letěl pomeranč a najednou moje ruka byla u tvýho břicha a já jsem ho prostě chytil. Jak to vůbec nevím. A vůbec, cože? Tak jako jenom díky mně máš ještě slinivku jako. Tak pojď. Tak pojď. Čeho si nejvíc ceníš na našem přátelství? Vlastně vím, že se na tebe vždycky můžu obrátit a že prostě vždycky budeš stát při mém boku. Čeho si ceníš ty? Samozřejmě jsou ty špatné chvíle, dobré chvíle. Párkrát tady nebyla pro mě. Ale... Hej, to je lepší, co se vykomunikovali. Hlavně toho, že jsme úplně gamečení to život s těma všema lidma, co jsme přinesli do života. Já jsem byl předtím vlastně asi dost nudný. Super. Nevím, je to vždycky taková jako sranda, je to uvolňující a prostě není to nic takového nuceného a fakt spolu můžete... Když vy máte třeba nějakou kámošku a znáte ji jako hodně dlouho a máte se fakt hodně rádi, můžete třeba jí sáhnout na kozy. Já třeba nemám žádný kamarádky, ok? Nemám ani jakoby moc kámošů, ale zajímá mě, jestli třeba můžeš jí sáhnout na kozy, kámo. Pokud se teda obává nezadaný, že logicky. Máme sáhnout na prdel, Kačka píše, jo, já jí běžně šukám. Je na bagínu. Fuj. Ne. Myslím si, že bylo, že to. Ne v tom, že to děláte, ale v tom, že máte nějakou kámošku. Fuj, kokot, nevím, hmyz. To úplně jako všechno. Yes, je. Takže to. A ty? Sám žádná holka nechce. To nejdůležitější na tom. Co bys řekl lidem, kteří tvrdí, že přátelství mezi mužem a ženou nemůže fungovat? Žiješ v 21. století, kámo. Dneska už nemůžeš být takhle předpojatý. Jasný, že to může fungovat. Existuje něco jako platonická láska a nemusíš jakoby milovat toho člověka, ale tu duši, jakože toho člověka, jako máš ho rád, tohleto, a rozumíte si na nějaký jiný úrovni, než jakoby na té sexuální, takže takhle bych to asi viděl. Vždycky tam je z jedné strany na tu druhou, na to druhý opačný pohlaví jako něco víc, je to možný. No mně přijde, že tady to tvrzení prostě jde proti biologii, je prostě ty přirozeně se chceš reprodukovat a prostě chceš ošukat samici, víš co? Máš kýho, vole, jak ten týpek. Díky to byla zločiny zase. Počkej, jaký týpek? Jak já? Já chtěl prcat jednu svoji kámošku, pak jsem prcal nějakou prostitutku a přišlo mě to. A jako já jsem měl za svůj život pár kámošek, ale vždycky jsem je chtěl šukat, no. Já bych se asi ani nebavil s holkou, která se mi nelíbí. Já nevím, prostě jsem smrt, kámo. Já bych se nebavil asi jako, já bych asi neměl kámošku holku, která se mi nelíbí, prostě. Já prostě potřebuji, aby mě vole bravat asi mě. Jsem zruda. Já chci vždycky prcat svoje kámošky, já to nechápu, mě prostě přitaví moje kámošky. No přesně, kámo. Já za to nemůžu, ne, že moje kámoška je hezká. To je poza, v reálu bys tohle nikdy neřekl. To je pravda, to je pravda. Zřejmě to nemusí být jako věčně, může to být nějaká prostě perioda, ale myslím si, že jako to může fungovat. Tak jo, jdu na další. Jak moc se ti líbím? 1 až 10. A co se ti na mě nejvíc líbí? Co? Tak jako 10 samozřejmě. Tak to vlastně. Jsi vysmála, ty vole! Nejvíc se mi na tebe jako by líbí asi oči a postava, takový prostě chlapák. Třeba 7 a prostě pak přidává strašně ten charakter. Ten tvůj charakter je prostě pro mě mnohem jakoby víc. A já kdyby mi kámoška řekla, že vypadám na 7, abych se s ní nebavil prostě. Jo, jsem zruda, ano, tě, jde mi jenom o jedno. Vidíte, tady prostě zmrd. Nemám čas, kámo, na bavení. Než jakoby vzhled. Já nemůžu odpovědět. Já taky názor četu, já taky ne, doslova, když máš nejlepší kámošku a nechceš jí prcat, tak si Tenhle klučí v tom bílém tyčku je hrozně cooked a in love. A kámo, to je právě proto chat, tohle nepodporuju, protože víš, jak kámo třeba ten týpek. Jestli ten týpek v tom bílým je actually zamilovaný. Víte, jak mu tohle jakoby vnitřně ubližuje chat, když tohle poslouchám a slyší. O to víc, když víš, že to je na internetu, kde to už říká každý. Pro mě mnohem jakoby víc než než jakoby vzhled. Teď je otázka, jak moc dobrá kámoška je, ta jeho kámoška, jestli o tom ví a stále se s ním baví, i přestože ví, jak moc mu to ubližuje. A nebo samozřejmě o tom neví, což podle mě je píčo. Protože podle mě prostě poznáš, jestli tě někdo chce nebo ne. Kody s tím někým tráví dost času. Nemůžu odpovídat na slečnu. Přesně tak. Myslím si, že Olik je krásný kluk, ale ani si vzájemně nejsme svoje typy. Ale máš moc krásné oči. Žárlila na mě někdy tvá partnerka? Asi víme oba, ne? Tímto zdravím tu osobu, ona to bude vědět, kdo to je, ale je to zrovna ta nejčerstvější, se kterou jsem nebyl krátce. Chorou okolností je to má spolubydlící, takže si myslím, že ta v nějakým možná nějakých věcech si myslím, že tam něco jako proběhlo. Asi ne, a taky možná asi jo. Ale spíš si myslím, že jsem dostatečně jako vysvětlil, jaký já mám vztah se svýma kamarádkama. Že jsem prostě vysvětlil, jakože hele, teď jsme spolu, je tam prostě 5 let před tebou a nikdy v životě jsem na ní nic neskusil a teď mám tebe, tak už bych to dělal, jakože nevíš. Jo, hele, každý jako partnerky si myslím, že jsou nějaký, ale jsou jakoby žádlivý jako většinou, protože si pak domýšlí nějaký věci, co tam nejsou a člověk se snaží prostě přesvědčit, že to tam není. Občas to nejde, no. Měli jsme spolu někdy něco? Pokud ne, co by se muselo stát, abychom měli? Ne, neměli. Ne. A co by se muselo stát? Museli jsme se znovu narodit. Asi tak. Jinak. My jsme si už na začátku řekli, jak to máme a přesně jak to bude. Nemáme tam mezi sebou žádný jako sexuální napětí nebo něco, to prostě hned od začátku jsme si to prostě nastavili tak, jak chceme, aby to fungovalo jako kamarádi. Neměli a vlastně ani nevím, co by se muselo stát, jakože já si myslím, že asi tohle máme hodně dobře vykomunikovaný, že vlastně jakoby tohle by nám nemohlo narušit ten vztah. Abych tě nikdy neožukal. Jakože prostě spíš jak sourozenci, prostě soumec, než že by tam byly nějaký takovýhle ejhle. Ejhle. Ale nemyslím si, že s tím souhlasí ten týpek, kámo. Ejhle. No, jako jenom kejváš, protože co mu zbývá, kámo, co má dělat, jako. Tak, na 3, 2, 1 ukažte na toho, u kterého je větší šance, že se do toho druhého zamiluje. Teď 3, 2, 1, teď. Aha! To je asi jednoduchý, ne? Kuda, kámo, kuda, ty vole! Tak to je hrad, bro. No to udělal tak jako, že to je úplně jasný, ne? Že prostě o ně v píči. No, tak to je prostě jasný, no. A to je jsem humor, jako taky nebudeme obsluhovat. Jako to cítím třeba víc, jako. Ale většinou mi přijde, že právě ty kluci víc sedí k těm kamarádkám. Tak ono je to sporný. Je to sporný, no. Ale v tomhle případě, jak máš pravdu. Ne, vole, já už nevím. Co tam píšete, jako? Viděla jsi mě někdy na HTL? Možná se párkrát, možná i omylem, možná když jsi měl něco upito, že jsi ukázal svůj řiď prostě, ale jinak jsem tě nikdy neviděla jako úplně, že nahýho. Asi na tvoji. No, ne, ale viděla jsem fotku koulí, protože... Ty vole! Za něj úraz, no. No, měl jsem úraz. Ukázal, že měl úraz, no. Ukázal to celý partešík, jsme to viděli. Malej, no. Bylo mu 17, tak. Viděla jsem tvojí prdel. Možná ale... půlka teska ještě viděla. No, ne, asi. Ale jako, ne, někdy jsem jako... Tvůj penis neviděla a ani nechci. Jsi mě viděl někdy nahou? Jo, vlastně. Ne, neviděl. Jo, to jsem teda viděl v tom bazéně. Jo, to vymýšlíš. Jo. Mega si tam roztrhla pod prsenka. Ty jsi mi ji roztrhnul za první. Ne, to byl magazín. Dobrý, no, tak ukončím toto. Měl jsi o mě někdy zájem? Tak Sára byla extrémně populární holka na základce. To nebyla populární. Byla si prostě populární. Takže vlastně jako každý kluk si prostě počká ta Sára. Takže každý měl zájem o to, se s tebou kamarádit. Já si myslím, že jsme o sebe tady v tom nikdy zájem jako neměli, tedy z té partnerské stránky. Nebo? Co? Nebo? Co nebo? Jo nebo ne? Ne. Helen, neměl jsem o tebe nikdy zájem, jenom přátelství čistě. Jakože ze začátku, co jsme se začali bavit, tak mě se jako Pája líbil. Pak jak jsme jako začali zjišťovat, že si prostě rozumíme na té kamarádské úrovni, tak jsem to hned jako... Utlávám, to bílým, prostě, to nezajímá, jsem ani nepřemýšlela nad tím, že bych do něj měla nějaký ad. Prostě mě tam fakt jako bavilo to, že se rozumíme jako kamarádi a pak za mě jsem měl tu přítelkyni, takže no, mě to ani nenapadlo jako něco zkoušet. Jo, měl jednu dobu. Bylo mi to i řečeno, pro mě bylo důležité, aby si... Jo, měl jednu dobu. Bylo mi to i řečeno. Pro mě bylo důležité, aby si prostě v tu chvíli uvědomil, že to je totální chujovina a že to, že mě máš rád nebo miluješ nějakou jako moji osobu, je prostě správný jako i v tom kamarádském směru, ale ne, že bychom spolu vlastně něco mohli mít. Ta hodnota toho kamarádství je fakt jako tady a to, co by mohlo nebo nemohlo, to nikdo neví, že je někde úplně jako fakt mimo. To jsou vlastně sračky, že? Všechno, co teďka říká, tak jsou sračky a lži, jenom mu nechce ublížit, což je hezký. Ale realita je taková, že se jí prostě nelíbí dostatečně na to, aby s ním chodila. Tak to prostě je. Tak to prostě je. Což mu ale samozřejmě nemůže říct, jo. Půjdeš mi na svatbu? Hm. No jako, jestli mě pozveš, tak samozřejmě. Tak když bude s kým, tak tě tam pozvu. Jo? Ale že nemůžete nadávat, že to je chyba tý holky, víš co? A ta holka dělá, když ho fakt vidí jako kamaráda a on je fakt zamilovaný, víš co? Co má jako dělat? Má mu jako říct, hele, nebude se bavit, protože jsi prostě zamilovaný. Vymrdaná děvka, která ho má upít a jenom se jí líbí jeho pozornost. Měla by se jako správně od něj nechat aspoň vyprcat? Jako podle mě to dává smysl, kámo, když má hodně ráda. Kdo se baví o tom, aby spolu chodili? A tak prostě nabídnou větrník, že jo? Má se naučit mluvit normálně a říkat tyhle hovna mrtky. Pokud se s ním se dál bavit, tak jo. Já musím dát propustku. Testnou to, no. Ty vole. Já že se divím. Světlo mě katastrofálně. No nic. Jenom pokud budu svědek, družička, DJ, anebo... Pozvaná. 23 o 5, končím v 5 za 6 minut. Tady mám 18:00. Já bych ti moc ráda šla na svatbu. I v nějaký jako... Ukaž? Já bych ti moc ráda šla na svatbu. I v nějaký jako... Možná si to můžu říct důležitý jako roli. Ano, tak naopak, jestli já půjdu tebe na svatbu, tak... Si ne. Ne? Asi. Jo, mega jo. Já tam budu velice rád, jakože děkuji za pozvání, přijdu. Jo. Jestli ty půjdeš, tak já půjdu taky. OK, tak... Můžeme dát nějakou dohodu. Bude paráda. No tak to je hruza, bro. Tady z toho, kámo, já vím, co přesně za kluka z něho vznikne, kamaráde. Říkám ti, že se s ním bude bavit ještě tak 3 roky. Během těch 3 roků to zkusí na ní ještě tak 3krát, vážně. Až bude někde na nějaký akci namrdanej, tak to zase řekne, že ji prostě miluje, jak to s ní chce zkusit. A ono stejně pošle do píči. A pak z toho bude, kámo, totální. No jako takovýhle kluka, kámo, pak to bude masakr. Přišel domů a plakal do poštáře určitě, ale blbost. Typ holky, co píknu a na střední, pak to bude tvůj četr, a tady bude psát, kámo, děvky zase. Bude smažák, nebude, ale bude prostě mít ta píču tak s holkama, víš co. On si pak jakoby bude říkat, že, to ne, že všechny holky jsou kurva jako nemohla chtít, když s ní se baví tak dlouho a tak se mají rádi, údajně. Takže no, hrotíček, ale hrotíček, a dobrý video, čo vás. Děkujeme moc krát.